V dnešním videu se podíváme na dílo, které popisuje tenkou hranici mezi dobrem a zlem a neúplnost osudových předurčení. Dílo, které bylo mnohokrát sfilmováno a dokonce o něm v jednom ze svých příběhů mluví tzv. Smartest Man Life ve hře God of War Ragnarok. Back in my homeland, I was privy to the operations of a certain coven of Heath witches, who were keen on Mluvím samozřejmě o dramatu Macbeth od Williama Shakespearea. Ahoj, já jsem Francis a vítejte na online Učiteli. Pro širší kontext je třeba nerychle zmínit okolnosti Shakespeareovy tvorby. Pokud byste se chtěli dozvědět o Shakespeareovi samostatně, tak vám dám odkaz na jedno ze svých předchozích videí, kde jsem se jeho životem a tvorbou zabýval. Shakespeareovu tvorbu můžeme obecně dělit na tři období. Období první, ve kterém psal převážně optimistické hry a komedie, jako například Skrocení zlé ženy. V druhém období píše spíše tragédie a hry, ve kterých se odráží ho zklamání ze společnosti. Zrovna v tomto období se psal dílo Macbeth. Ve třetím období se směřuje s životem a jeho díla obsahují jak prvky komedie, tak tragédie. Nyní už ale k dílu. Jak jsem říkal, Macbeth je jedna z nejznámějších a nejhranějších tragédií Williama Shakespeara, což můžete i vidět na tom, že jsem zmínil, že bylo několikrát filmováno. Literárním druhem se jedná o drama a žánrem jde o tragédii. Hlavním tématem je zlo, osud a svědomí člověka, který zlo páchá. Shakespeare se pro toto dílo inspiroval skutečnou historickou postavou, skotským králem Macbethem I. Je je chronologický a odehrává se v pěti dějstvích. Čas díla není přesně uveden, místo děje je především Skotsko, Anglie a hrady jednotlivých pánů. Pojďme se rychle nyní podívat na hlavní postavy. Macbeth je Duncanův generál, později skotský král. Lady Macbeth je Macbethova manželka a pozdější královna. Duncan je skotský král. Bankvo je Macbethův přítel a Duncanův generál. Macduff je vládce skotské provincie Fife, Malcolm je Duncanův syn a následně nakonec tři čarodějnice. Na závěr si pojďme přiblížit stručný děj díla. První dějství. Macbeth a Banquo, dva generálové krále Duncana, objeví po bitvě na skotském vřesovišti tři podivné ženy. Čarodějnice. Čarodějnice prorokují, že Macbeth bude dvakrát povýšen, prvně na té na Skavdoru což je šlechtická hodnost udělovaná vděčnými krály, a poté na skotského krále. Bankvovi potomci se stanou krály, ale bankvo samotnému žádné království slíbeno není. Generálové chtějí slyšet více, ale čarodějnice zmizí. Brzy poté král Duncan jmenuje Megbeta Ténem z Kavdoru jako odměnu za jeho úspěvky v nedávných bitvách. Zdá se, že povýšení podporuje proroctví. Král pak navrhne, že ještě té noci krátce navštíví Macbethův hrad v Iverness. Lady Macbeth dostává od svého manžela zprávu o proroctví a jeho novém titulu. Přísahá, že mu pomůže stát se králem všemi prostředky. Druhé dějství. Macbeth se vrací na svůj hrad a téměř okamžitě ho následuje král Duncan. Macbeth se se svou manželkou domluví, že počkají, až všichni usnou, a pak zabijí Duncana. V určený čas dá Lady Macbeth strážím omamné víno, aby mohl Macbeth vstoupit do pokoje a zabít krále. Téměř okamžitě toho lituje, ale jeho žena ho uklidňuje. Těsně před příchodem šlechtice Macduffa nechá u mrtvého krále skrvavené díky. Když Macduff zjistí, že král byl zabit, Macbeth v hněvu a odplaty zabije opilé stráže. Dankenovi synové, Malcolm a Donald Bane v obavy o svůj vlastní život uprchnou ale přesto jsou z vraždy obviněni. Třetí dějství. Macbeth se stává skotským králem, ale trápí ho pocit nejistoty. Vzpomene si na proroctví, že bankovovi potomci zdědí trůn a zařídí, aby bankva a jeho syna Fleance zabili. Ve tmě je bankvo zavražděn, ale jeho syn vrahům unikne. Na státní hostině té noci Macbeth spatří Bankvova ducha a svou šílenou reakcí znepokojí dvořany. Lady Macbeth propustí dvůr, a neúspěšně se snaží svého manžela uklidnit. Čtvrté dějství. Macbeth vyhledá čarodějnice, které mu řeknou, že bude v bezpečí, dokud proti němu do boje nevyrazí místní les Birnam Wood. Nemusí se také bát nikoho, koho porodila žena. Prorokují také, že skotské dědictví bude stále pocházet od bankovova syna, včetně Macduffovi rodiny. Macduff se vydal hledat Malcolma, jednoho z Dankenových synů, který uprchl na dvůr anglického krále. Malcolm je mladý a nejistý, ale Macduff, sužovaný žalem, ho přesvědčí, aby vedl vojsko proti Macbethovi. Páté dějství. Macbeth se na svém odlehlém hradě v Dancinein cítí v bezpečí, dokud se nedozví, že se k němu blíží Birnemský les. Malcolmovo vojsko si z lesa odnáší větve jako kamufláž pro útok na Macbethovo hradiště. Mezitím přetažená a svědomím zmítaná Lady Macbeth chodí ve spánku a vypráví své tajemství svému lékaři. Spáchá sebevraždu. Když začíná závěrečná bitva, Macbeth se dozvídá o sebevraždě své paní Lady Macbeth a truchlí. Uprostřed prohrané bitvy vyzve Macduff Macbeta na souboj. Macbeth se dozví, že Macduff je dítětem, které se narodilo císařským řezem a tudíž nebyl porozen ženou. Uvědomí si, že je odsouzen k záhubě a podvolí se nepříteli. Megdav zvítězí a přinese Melkolmovi hlavu zrádce Megbeta. Melkolm vyhlásí mír a odjíždí, aby se nechal korunovat králem. Díky a uvidíme se u dalšího videa.